kopneš mý slonovi, když kopneš mý slonovi, si rád komu ti odpoví. Ho, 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 a chloví, když kopneš mý žgazdele, když kopneš mý žgazdele, si rád komu pošle na tele. Ho, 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 na tele, když kopneš mý zebrovi, když kopneš mý zebrovi, a pruhama ti odpoví. Ho, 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 odpoví, když kopneš mý pštrosovi, když kopneš mý pštrosovi, hlavičkou ti odpoví. Ho, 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 odpoví, a všichni jsme už od báta, fotbalisti jsou zvířata, a všichni jsme už od báta, fotbalisti jsou zvířata. Takže pozor, kdo z vás, prosím vás, dokáže udělat zvíře, třeba slona, jo? To se dělá takhle chobot, je to dost těžký, dobře. Dobře, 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 výborně vám to jde. Tak, kdo dokáže udělat zvíře mamuta? To je to samý, ale musí to být chlupatá ta ruka. Dobře, dobře, to byla chytačka. Dobře, kdo umí udělat gazelu? Dva rohy nahoru. Jasně, to je gazela, tohle je jelen. Gazela, jelen, los. Gazela, jelen, los. Stírací los, jo, jo, jo. Když kopneš míč hrochovi, když kopneš míč hrochovi, pupíkem ti odpoví. Ho, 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 odpoví. Když kopneš míč volovi, když kopneš míč volovi, tož ti faulem odpoví. Ho, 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 odpoví. Když kopneš míč orlovi, když kopneš míč orlovi, zvedákem ti odpoví. Ho, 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 odpoví. Když kopneš míč morčeti, to jsem morče, chytne míč, no a odletí. A všichni jsme už od bláta, fotbalisti jsou zvířata. A všichni jsme už od bláta, fotbalisti jsou zvířata. Tak, dámy a pánové, kdo z vás umí udělat zase jelena? Výborně. A kdo umí udělat myslivce? A kdo umí udělat jelena? Tak, kdo umí udělat myslivce? Kdo střelí na jelena? Letí kůrka. Letí, kdo umí udělat tu střelu? Ta střela se odrazila od lopatky, vrací se a myslivec umírá před vedujak. Děkujem, děkujem.